zdraví vás Fety Pilou u dalšího videa. Dneska se podíváme na Fedit s názvem Well the Fox. To znamená, no tak to je na hovno, no to je na prd. Však už ty názvy znáte, už jste je slyšeli tisíckrát. Podívání, doufám, že se máte superově a tohle video vás hodí ještě do větší pohodky, nebo se aspoň zasmějete. Jdeme na to. Well that sucks. That's really embarrassing. Je to jako trapný, je to hafotrapný, ukáž. Jo. Tak takhle by mě neodtáhli hošíci, vole. Tak jako to nebylo, tak ho normálně čapli a šli, no. Jako nemuseli ho úplně táhnout takhle na ostřáka, ale... Golf bag do... Ne, nezhoď to, brácho, vůbec to nezhoď. Holy shit, nahoře. Už ho, je to zákazník jenom. Tak jako... Jako když je tam takhle vyskládej, tak si musí... Ale nedokončil jsi to celý, běž a zhoď ty ostatní! Tak jako, asi bych z toho byl trošičku, jako, asi bych se jako styděl, a tak stane se, no. Mají práci, no. Nebyl na to připravený. Jak se podíval, kurva, trošku skill do prdele, jsem čekal, že to tam rozhází, jestli jste viděli Santa je úchyl, tak ten to tam nejvíc rozhodil, takhle, to si pamatuju. Dostal rekt Boris docela. Myslím, že se asi nevychčiju. To je právě hrubý, vole. Aha, tak nic to. No se vychčí na zem, to nikdo nepozná, ty vole. Bo to podskoč, počkočko. Podskoč to! Podlez to! Took it like a champ. Zvládl to jako champ. Ježiš, proč mu nabombile, že on to asi nepobral v tom záchvatu boje, vole. A zandal to, chápal, že to je... Keškej šéf, ty vole, ten už za to povolání pár dostal, víš co. Pan... Hustě pane. First move with giant Rubik's cube. Jako to je Rubiková kostka zrovna, jo. Oh man, the stiffness. The anticipation. The že drží, jasný, jo. A co to? Tam nejsou barvy, ne? Vysaj to! To už asi neslouží zpátky. Nemoc dobrý den v práci. Nějaký šejčíček. Nemyslím si, že by tohle letadlo mělo dělat. Come on. To není moc prdel. Moje ranní káva měla dnes speciální aroma. Pičo, vysral jsem mu tam snad pterodaktyl tomu týpkovi, ty vole. Fuj, vole. Taky ty ptáci žerou všude samej bordel, chudáci. A dělej se jako zesral. Dobrej, pičo, krakeňák mastnej. Cože, když to stopneš přesně v 99999, tak vyhraješ Mac. Jo, 999. To je chvalba, chumoc. That sucks. Tak to je těžce na halus, jako. Bye! Čus! Vrať se do večera! Vrať si chce jenom zalítat, ty vole, to je... Maria, to snad viděl, ne? Koupil jsem velký balení Skittles pro mého syna a všechny byly jako tenhle jeden. Co? Je takhle. Tak to není moc velký bytel. Ale i tak je to docela poděl.
Tak to, když to kupoval, tak to měl nějak zčeknout, ne. To to nemůžu prodat, tohle přece. To vůbec, to je to nějaký vál. Je to jenom pár schodů. Kde to je? A jo. Do vajec, kámo. Je to well that sucks, takže to nebude nic dobrýho. Nebude to nic pozitivního. Jo. Bylo úplně jasný, vole. To je nějaká gravitace, nějaký zákon schválnosti, že to vlídne do ksichtu na koule nebo někam. Jsem zaseklej ve výtahu. Si to hodil jako pouz někam. Co pohoda. Když tě brácha porazí u 0,01 sekundu, osetinu. Hoši. Jsou bratři, jo. Ty vole. Jo no. Tak já nevidět, že to mají naskylený úplně stejně, ještě vypadali jak dvojčata nějaký. Vždycky se dívej, kam jdeš. To byl tak upřímnej náraz, jak si to tam úplně zandral, poctivě, že jak to cyklo. Ej, sorry, já znovu nechci, jako ne, že bych se nechtěl, jako je to vtip. A mám to upravdu. Sorry, brácho. Jo, zrovna dělala TikTok v autě. Ty čo? Dobrý výsměch dostala. Cože? Jo, tak tyhle dva byly hodně dobrý. Je tohle normální? Cože? Aha, už to chápu. To vypadá, že to docela jako žhavý, hoši. To asi není normální, asi bych se dekoval, kámo. Ty píčo, wow. Co je? Ono mu praskla poklička do jídla. To mě poser. Ten ubalí, hoši. To bylo moc nějaký rychlý. Na ňu nalítl jak anakonda. Chudák. Cože? Ty pínisy, nevindáš to, pínisy. Přespávačka. Přeji příjemné malování pokoje. Auč, ty vole, sníh, Vánoce, ej! Na bradu, bohužel, ale jo, na bradu. Proto mám airbag pod bradou, přesně pro tyhle situace. Cože? Brec, že jde domů, že jako právě přijíždí domů, ke své manuálně otvírající bráně, takže on musí jít a otevřít ji ve 3 ráno a jsou tady zasraní lvy před mým barákem. Cože? Co to je za vál?
Ty kde bydlíš, brácho, ty víš čo, ten bydlí někde hodně, vole, ostře. Jak se dostali dovnitř? Ty vole, dobrá party, ty vole. Oni bádi, tak tenhle Reddit byl hodně našláplej, tak za to tam hoďte like, sledujte mě na Instagramu a budu se na vás těšit zase příště. Ať se vám daří, přeju hlavně zdravíčko, lásku mít v duši. No a zatím čus a sdílejte to kámošům. Jasný? Zatím. Try.